Tak mandelinka bramborová, věčný strašák pěstitelů brambor. Samozřejmě velmi nebezpečný škůdce. Zrovna se nacházíme tady na záhonu velmi raných brambor a i tady vidíme celou řadu mandelinek. Samozřejmě je to škůdce, kterého musíme hlídat, aby nám ty brambory nepoškodil. Pojďme si teda nejdřív říct něco o té mandelince. Myslím, že každý mandelinku pozná, ale mandelinka má různá vývojová stádia. To znamená, pojďme si něco říct tady o tom. Na začátku je samozřejmě dospělec, který naklade především na spodní stranu listu vajíčka. Ty velmi pěkně poznáme, jsou v takových zhlucích, je jich několik desítek na jednom místě. No a ty vajíčka se potom, z těch vajíček se vylíhnou larvy. Těch larvárních stádií máme celkem 4. Začíná to takovou malinkou larvičkou, která je vlastně úplně tmavá, taková bych řekl černá. A postupně samozřejmě ta larva roste až do toho 4. larvárního stádia, kde už je potom vlastně celá oranžová. Samozřejmě čím větší je ta larva, tak tím dochází k většímu žíru těch brambor. A samozřejmě musíme si tady na ty vyšší stupně těch larev dávat pozor. No a nakonec samozřejmě se ta larva postupem k zemi zakuklí. Zase z toho zakuklení je nový dospělec a dochází k další generaci, to znamená ten nový dospělec zase naklade vajíčka a tak se nám to může stát i 3x za rok. No často se nás ptáte vlastně v kterém tom termínu je potřeba provádět nějaké ty ochranářské zákroky, to znamená hlavně teda postříky proti mandelince. No, v etiketách je často napsáno podle signalizace a v L1 až L2 nebo v L1 až L3. Co to vlastně v těch etiketách je? No, za prvé ta signalizace, to je to, že chodíme na ten záhon a díváme se, prostě pokud, nebo jestli tam ta mandelinka už vlastně je. No a to L1, L2, L3, to jsou vlastně ty larvální stádia té mandelinky. To znamená, to L1 je to, kdy je ta larvička opravdu v té první fázi, kdy je tmavě černá a podobně L2 je, řekněme, to tělo je tmavě hnědé, červené, hlavička je pořád černá, až po to L4 třeba je už ta larva celá taková oranžová, bych řekl. A právě rozhodující je, kdy se to teda stříká, to znamená, zásadně v té fázi L1, L2, to znamená, kdy je ta larva nejmenší a ještě taková, bych řekl, tmavá, tmavě černá. To je hrozně důležité, aby jsme předešli tomu, že vlastně ta fáze té larvy, vlastně té budoucí mandelinky, přejde k tomu, k té nejvyšší larvální stádiu, tomu L4, kdy ten žír je samozřejmě největší a ty škody potom jsou taky největší na těch bramborách. No, já si na místě říct si, čím vlastně ošetřovat brambory proti mandelince. No, řekl bych, že takový skoro nejstarším přípravkem je známý, velmi známý přípravek Mospilan. Je to práškový přípravek, rozmíchá se klasicky ve vodě, postříkují se brambory. Jeho výhodou je to, že je takzvaně systémový, to znamená, že při té aplikaci nemusíte tak precizně stříkat po těch bramborách, on se prostě rozvede v té rostlině. Jeho nevýhodou trošku je, že samozřejmě je na trhu už mnoho let a ta účinnost na tu mandelinku někdy nemusí být úplně 100%. Daleko novějším a řekl bych možná nejúčinnějším přípravkem dneska na trhu je přípravek Spintor. Je to kapalný přípravek a to, co je na něm, bych řekl, velmi hodnotného, je hned několik věcí, bych řekl. První věc, že je to vlastně přírodní insekticid. Vzniká speciální fermentační činností vybraných bakterií, to znamená opravdu přírodní produkt a to, co je taky zajímavé určitě na to, že to je přírodní produkt, tak je ta účinnost velmi, velmi vysoká. To znamená, buď to teda přípravek Spintor najdete tady v tom balení, tak jak vlastně říkám Spintor, anebo taky možno ho koupit, kdo třeba si není nebo neumí si zapamatovat ten název, tak je i v jiném balení proti mandelince bramborové Spintor se jmenuje tenhle produkt. To znamená, to jsou dvě alternativy a čeká nás ještě jedna další varianta.
Takže poslední, třetí variantou je přípravek NEM Azal. Zase se jedná o přírodní insekticid s účinnou látkou azadirachtin a je to vlastně přípravek, který má trošku jiný způsob účinku. To znamená, zase je to kapalina, nastříkáme nebo smícháme s vodou, postříkáme vlastně výsadbu brambor a teď vlastně, jak je to nastříkaný, tak vlastně přijde ta larva, té mandelinky, no a začne vlastně ten nastříkaný líst tím NEM Azalem požírat. Ten azadirachtin vlastně se potom aktivuje až v trávicím ústrojí té larvy a ona potom podření vlastně toho postříkaného listu přestává žrát. To znamená, vy ještě několik dnů vidíte, že ta larva tam někde chodí po těch bramborách, ale už nežere a vlastně po několika dnech potom dojde i k jejímu vyhubení. Takže trošku jiný účinek než u těch dvou předešlých přípravků. No a co jsem vlastně ještě nezdůraznil, možná řekl, ale ne tak úplně, kdy vlastně ty prostředky aplikovat. No určitě v těch larvárních stádiích L1, L2, tak jak jsme si už řekli, to znamená, kdy poprvé vlastně najdete na těch rostlinách ty malé larvičky, to znamená ty tmavé, ty hnědočerné, nečekáme, až vlastně jsou ty velké oranžové, protože potom už by docházelo k velkému žíru, který je určitě nežádoucí. Tak nabídl jsem vám tady asi tři druhy přípravku, jestli se nepletu, pojďme si to nějak tak trošku shrnout. Takže první ten přípravek byl Mospilan. To je přípravek, který jsem asi zapomněl dodat, že funguje jak kontaktně na toho škůdce, to znamená, pokud ho stříkáme a zasáhne tu larvu, tak samozřejmě uhyne, tak i požerově. To znamená, jak už je ten prostředek nastříkaný na těch bramborách, tak samozřejmě po tom žíru ten škůdce hyne taky. Nezapomínejme u těchto prostředků i na ochranu lhůtu, to znamená, nastříkáme a kolik dnů nesmíme potom ty brambory vlastně vykopávat. U toho Mospilanu je to 7 dnů. Druhým prostředkem byl Spintor, ať už v balení Spintor, anebo v balení proti mandelince bramborové. Tady platí totéž jako u Mospilanu, to znamená, funguje jak kontaktně při tom postříku na toho škůdce, tak i požerově, to znamená při tom vlastním žíru těch listů brambor. A i tady je ochrana lhuta 7 dnů. No a posledním přípravkem byl NEM Azal. Tady už jsem asi trošku vysvětloval, je ten účinek trošku jiný. Tady ten prostředek nefunguje kontaktně, funguje pouze po pozření vlastně toho nastříkaného listu tou larvou v tom jejím trávicím ústroji, takže tady musíme počkat, jakoby až ta larva ten list požere a potom teda on zafunguje. To znamená, takhle bych asi viděl řešení na mandelinku bramborovou. Nezbývá, než vám popřát, aby vaše úroda brambor i letos byla vynikající.